Sikora přihrává do breaku, první velká šance Zubru a je to gól. Po 16 sekundách otevírá skóre dnešního utkání. Rychle obráno Kotouč, ale velká chyba v rozehrávce, navrátil a je to gól. Přerov vede 2-0 po velké chybě. Byla příliš prudká na to, aby Přerov mohl zakončit z první. A teď je tady Plekanec v nájezdu. Tomáš Plekanec proti Klimešovi a gól! Tomáš Plekanec přeci jen došťouchal Kotouč za záda přerovského golmana a je tady snížení podílet na téhle dobročinné akci zítra od 18 hodin. Centrová záda, teď je tady gól! Šimon Jelínek vyrovnává na 2-2. Sedmá branka kladenského mladíka, který kroutí první sezonu v kladenském Ačku. Weber. Plekanec. Šance Plekance a gól! Nádherná rána na Tomáše Plekance, který dává druhý gól v dnešním zápase. Kladno poprvé v dnešním utkání jde do vedení a Tomáš Vampola má tam Machače, Vampola Machač gól! Rychlá akce z obraného pásma, teď si i Václav Weber připisuje další asistenci a nutno porod. Strnad jede dopředu, Plekanec, Strnad a je to gól, Kladno pečetí vánoční zápas.